Dobře, dobře drží. Ono, dobře, ano, výborně, pojď on. Pozor na něj. To je Vončo, ano. Pozor. Dobře, ano. Dobře. Dobře. To je Vončo, ano. Pozor, Vítý, ano. To je Vončo. Výborně. Dobře. Ano, ano, dobře. Jo, pozor, dej. Dobře. Dobře. Čekej na něj. To je Vončo, drž ho. Dobře, Vítý, ano. To je ono, drž ho. Dobře, drž ho. Drž ho. Dobře, ano, drž ho. To je Vončo. Dobře. Dobře. Dobře, ano, to je Vončo. Výborně. Počkej. Dobře, to je ono. Výborně. Dobře, to je Vončo. Jasně, výborně, Vítý. Jasně, drží ho. Drží ho. Drž ho. Drž ho, Vítý. Drž ho. Dobře, ano. Dobře. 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 Dobře, drž ho. Dobře, to je ono. Výborně. Výborně. Dobře, Vítý. Dobře, pojď onem, to je Vončo, šlaber. Dobře, pojď onem. Ano, to je Vončo.